Takže dobrý den, dámy a pánové, a vítám vás tady u dalšího videa. A dnes tentokrát se zahrajem tuhle hru. Myslím si, že ji všichni znáte. Je to dobrá hra, když se nudím, jo. Když máte nějakého malého bratrance, který jako ještě moc neumí hrát, tak tohle to si myslím, že je pro něj dobrá hra. Dlouho jsem to nehrál, takže třeba nevím, co je to tohle z toho vůbec. Jo. Ale tady bylo. Tady balonek jsem si koupil, aby tady nebyla taková nuda. Protože to stálo přeci jenom 80 robuxů. Apla. No, teď budu muset počkat, až oni dohrajou. Což jo, oni jsou tamhle. Tam tím balonkem asi nedolítnu, ok, chápu. Tak jo, tak já se ozvu, až bude další hra. Tak jo, už se trošku rozjasnilo. Jasně, kámo. Už se trošku rozjasnilo, já jsem něco naklikal na tom stroji. Koukám se, co tady píše Kapibara. Jaká bude mapa? OK. To tam chodím vždycky na ten okruh. Schválně se tam budu jako první na tom okruhu. Vypadá, že bych mohl být. Jsem tu dřív, kámo, sorry. Vyhrál jsem. Kouknu se do nastavení na graphics quality na max, tak se mi zase zdá. Tak pojď. Jestli bude povodeň, tak tady není vyšší místo. Jo. Jestli bude vlna tsunami, tak nevím, kam půjdu. Jestli bude zemětřesení, zde budu pohybovat, válnice, co půjdu asi schovat tam do toho. Jestli budu oheň, tak tady prostě budu pobíhat, no. Okay. Když bych byl tady pod obloukem, no vlastně já bych, když půjdu vlastně sem ještě pod jeho ruku a pod oblouk, tak si myslím, že to je celkem dost chudák už má, ne, už umřel. Tak je to dost bezpečný, ten kruh se za chvíli dostal myčouky. Ten kruh se za chvíli rozpadne, jo, i ta hora se rozpadla. Ale tak já tady půjdu třeba pod strom a všechno bude v pohodě. Všechno bude fajn. Prší tam taky, asi ne, co? Já čekám jenom, až se mi rozpadne to je za skin. OK, girl. Já jenom čekám, až se mi rozpadne tam ta věc a všichni budou pryč, no. Tady to je můj strom, já tady nechci být s tebou strom. Já chci být sám u stromu. Jako pravý Sigma muž. Tam na nás budu koukat. Hele, tamhle, imposter. Tak, takhle na mě neprší. A tohle to jako, jo. Úplně easy, i když moc životu nemám, ale tady mít hodně život. Tady jako když prší jedovatě, tak mít hodně životu je takový zajímavý. Jako přežít to třeba s plnýma životama. To musí být hodně těžký. OK. To je to s tou? Ne, to je něco jiného. To už jsem asi mapu dlouho nehrál, jestli to není ani to s tím komínem, ani to s tím bazénkem vzadu. Tak nemám tušení, co je to za mapičku. Ne, ani jedno. No, fakt. No, když bude déšť, tady mě to určitě ochrání. Když bude válnice, tak jde to z jaký strany bude, ale teoreticky, kdybych byl tady, tak mi není teplo.
Já tady nemůžu zalít do nějaký skřínky. Potřeba jít někam jako sem. Takhle do země. No. Co myslíte, je to... Že se s týpkem budeme zahřívat o sebe? Tak ne. Jako když je válnice, takže fakt špatně vidět, ale... Teď já mám přece mikinu a balónek, mě to nemůže nic stát. Dává to dejč. Asi dá. A když půjdu ven? Jo. To je asi jenom jako vítr, ne? Já se chci nechat trefit tím oštěpem. Jako kdyby házeli indiáni nějaký oštěpy. To bude nejspíš jenom větříček, maličkej. No, úplně easy. To znamená, že jsem tady splnil nějakou věc. Pro. Já budu pro. To jsem já. Prosím, jabkama ten oblouk už nechci, to určitě nechcete ani vy, takže... Tak jo, z téhle mapy se stala sopka. Já tam s tím balónkem bych rád doskočil, ale i když mám balónek, tak to dostávám na full damage, takže tak. Ok, let's go, wow, tak to bylo zabiják. Dostal jsem za ten quest spray, jo, který bohužel nevím k čemu je. Kde je mapa tamhle? Prosím, už ne ten oblouk, něco s autama, s bagrama, prosím. Raketou na Mars, OK. Už skáču. Tam budu první v tom kokpitu. To vezmu s kratkou. Dobře. Zkratka moc neskratkuje, ale... Já úplně nechci umřít, ale tak jako co, že jo? Já jsem tam seděl. No, chci sedět znova. Sedím tam. Jo, dobrý. Jsme připravení na smrt. Odlítám. A ještě k tomu pršení není stejně taková zábava. Odleď. OK. Mám takový pocit, že nám to jako dřív zničí raketu, než to odletí. Tam už to taky rozpadá, byl bych schovaný asi pod tou raketou. Protože tam mě zahřívá, no. Teď to je vlastně jako letadlo. Ano, když zmizely tyhle věci. Tak tady je to jakoby letadlo. OK, sedí pořád týpek vedle. Tady seděl týpek, ona už tady nějaká borka, ne. A už zlítáváme? Ne, už, jo. Co se to stalo? No, nevadí. Sakra. Doskočím tam. Opla. Nedoskočil jsem tam. Jo, lidi. Když tak.
Dávejte odběr a like, kdybyste to nevěděli, protože vám to říká každý youtuber, tak vám to říkám i já. Napište mi do komentářů, co mám hrát, jaké hry. Jaké hry byste chtěli, abych hrál, protože já tu hru nejspíš natočím. Nemusíte být jenom Roblox, mám hodně her. Když mi napíšete do komentářů své jméno, pak mi pošlete žádost o přátelství na Robloxu, já vám to přijmu a pak si spolu můžeme zahrát něco někdy. Nějakou hru. Jo, což jako... Co já bych za to dal zahrát si hru s nějakým youtuberem? Sice nemám moc odběratelů, ale právě proto dávajte odběry. Jak to mi tam nešlo startovat? Já půjdu na tu raketu. Jsme tady spolu, kámo. To zvládnem. Hej. Taky mám spray. I když nevím, jak funguje. Hele. Větší zábava je mít... ne. Zrovna je soka, já to takhle prodal. Ach jo. To jsem posral. Já to posral, kámo, ne. Tak to nic, no. Jsem smutnej. Jsem z toho celý smutnej. Tak já tu sopku přežilo jenom pár lidí, ale tak jako... Je to celkem zničený, musím říct. Tak prosím, ne raketa, ani oblouk. Byl bych šťastný, kdyby padlo něco jiný. Ach jo, zase tenhle park. Když tak tam dolů na ty hnědý nemůžete. Jinak to s váma nedopadne vůbec dobře. Jo, přesně tohle se s váma stane. Ach jo, kámo, co se to stalo právě teď? Ne, kámo. Jo, nechci. Já jsem tak takový neuvěřitelný prodavač. Já můžu jít prodávat, kámo, mlíko nemůžu říct na sebe vojáku, promiňte. Tak jo, vypadá, že už to tady dohráli. Byl zas déšť, jo, nechápu to, pořád jenom déšť, raketa a sopka a ten oblouk. Jak to, že padá jenom ten oblouk? Pomoct, jak to? Napište mi do chatu, proč. No, tady se sukínkou, no. Ježiš, fuj. Je. No, tsunami, jde o to, jak bude velká. S balónkem by se to dalo přeskočit. Tak jo. S balónkem udělám takhle. Opla. Abych
dostal zbytečně velký na full. Mám pocit, že tohle jsme přežili krásně. Já svalovec velký, jsem to potáhl. Tady je, kámo, další svalovec. Koukejte na to, to jsem skoro já v realitě. Já v realitě vypadám nějak. Tak. Prostě takový sigma. Tak jo, tady jsme jako neumřeli na začátku, to je dobrý. A další mapa bude, jestli nějaká bude. Doufám, že nějaká bude, ale jestli žádná nebude, tak prosím, jo, konečně něco jiného, než tam ty věci, kámo. Červená motokára, ta je moje, tak modrá. Modrá je dobrá. Jedu. Jsem ve vedení. Hej. Ne. On to vyjel. Já to vytlačím. Ne. Já ji převrátím zpátky. Pomoc. Dobrý. Au. On už někdo převrátil červenou motokáru. Modrá, modrá. Já to kolečko objedu. Prostě jo. Vem si svoji motokáru, kámo, a odjeď. Ne, mě to vyhodilo z té motokáry. Ne. Je motokára. No tak se vezmu černou, no. Ne, zelenou. Tak černou. Jedu. Ach jo, tak se jdu podívat k sopce. Nebo spíš jdu se podívat, co je v sopce. Vidím nějaký rozpadlý lidi. Hopla, sakra. Jo, dobrý. Jo, vedle. To bude pomalu vylítávat. Já si stoupnu sama a nesejme mě to. Úplně easy. Čau, krycha. Nedostaneš se sem za bez balánko. Tohle to bych dal jako poslední hru. Když umřu, tak dáme ještě jednu. Skoro. Jo, zase něco jiného. Tady budu zasekávat o střechu, ale zase stihnu tenhle a oni ne. Tenhle s týpkem stihnu. Čau, kámo. Tak co, jo. Normálně šel jsem na rande, jo. Můj kamarád. On má stejný tepláky, jako mám já na jiném skinu. Ne, kámo, neskákej. Vždyť jsme tady na rande. Nemusíš to dělat. OK, Neřeš, co chci dělat? Ne, neřeš.
Co se dáš? Mám pocit, že padáme. No, mě to zabilo. No, řekl bych, že tohle je pro dnešní video všechno, takže dávejte odběr, like a mějte se, nashledanou.